Já pracuji se ženami, mám ženský tým, takže vnímám tu ženskou inspiraci jako důležitou, proto jsem i vstupovala tenkrát do společnosti Business and Professional Women a od té doby se vlastně podílím na organizaci této akce. Já miluju všechny akce, které jsou pro ženy a které směřují k jejich rozvoji a naplnění, tak proto. Protože mi to bylo nabídnuto a protože to je, myslím si, nabídka, která se neodmítá. Jednak z důvodu toho, že i mě samou to určitě obohatí, tím jsem si plně jistá. A pak je taky, že to je jedinečná příležitost být ve společnosti schopných, nadšených, příjemných, ambiciozních žen. Tak především proto, že jsem taky členka Business Professional Women, takže to cítím jako určitou svoji povinnost. Ale kromě toho po 10 letech praxe v HR a 2 roky na pozici generální ředitelky v technické firmě, tak si myslím, že ty moje zkušenosti při vyjednávání toho mužského, ženského světa, trošku to srovnání a samozřejmě i v pozici HR vyjednávání o mzdě jsou takové, že mám těm dámám, které přichází, co předat. Tak já jsem mimo jiné, že jsem žena, tak jsem taky genderová expertka a tady téhle té akce se účastním už 3. rok a 3. rok v roli mentorky. My se angažujeme také jako gender consulting, jako odborný garant této konference a myslím si, že ten mentoring je hrozně užitečný pro ty ženy, protože je to o autenticitě, skutečných příbězích osobních, o motivaci, o inspiraci a protože jsem tady 3. rokem, tak vím, že neustále ta akce narůstá, je tam obrovská energie, takže je mi ctí, že se můžu účastnit. Já jsem na této akci už 2. ročník. Druhýkrát, takže nie je to moja úplná premiéra a baví ma podporovať iné ženy, baví ma inšpirovať iné ženy, mám za sebou skúsenosti a také praktické veci, ktoré by som rada v tom ženskom kolektíve zdieľala. Tak já jsem byla moc ráda, že jsem byla oslovena stát se mentorkou na téhleté akci, protože vidím poslání své, sdílet svůj životní příběh, úspěchy a tím i inspirovat ostatní ženy, které se tady účastní a jsem za to moc ráda, že jich je tolik. Protože jsem o to byla požádána loni, líbilo se mi to a když jsem byla požádána letos, tak jsem se zúčastnila taky, protože věřím na sílu sdílení příběhů a vzájemnou inspiraci. Protože mě to baví. Už jsem tady 3. a dává mi to smysl. To pomáhá těm ženám a už jenom to, že jim dáte nějakou jiskřičku, myšlenku, já nebudu říkat naději, ale vy v nich něco zažehnete a ke mně se ty ženy potom nějakým obloukem vrací. Nebo ta jejich myšlenka, prostě mělo to smysl, ten čas, co už jsem tomu dříve věnovala a dává mi to smysl i nadále a věřím, že i ty letošní zase někdy někde potkám a přihlásí se ke mně. Protože sdílení a networking jsou specifika nejen ženského světa, které jsou mi vlastní. Já jsem byla u prvního ročníku Equal Pay Day a už v té době to jelovilo jako velice zajímavá platforma na výměnu zkušeností toho, co funguje a z čeho se dá poučit od těch ostatních. Já sám venujem dlouhodobo podpore žen v rámci svojej práce a nad rámec práce a Equal Pay Day je skvělá příležitost, jako to rozvíjet dělej. Jako mentorka se účastním letos po druhé a to proto, že když jsem se tady měla štěstí ocitnout minulý rok, tak mi to dávalo obrovský smysl, ta energie, která z obou stran, jak ze stran mentorek, tak ze stran mentees proudila v tom sále, byla úžasná, takže jsem si to nemohla nechat ujít ani na po druhé. Účastním se už 2. rok a musím povedať, že minulý rok jsem byla nadšená a tento rok jsem absolutně nadšená, protože ta energie, příběhy žen a úžasná atmosféra je to, co má totálně dostalo zase. I decided to join the event because it's for women and I'm a woman and because it's a cause that fights for something and not against something. So it fights for the equal rights for women, not against something else. So that's basically why I joined it.